Naším dalším hostem je Tomáš Sedláček. Tomáš Sedláček, ekonom. Toho času. Toho času. Ale zvláštní ekonom, vy jste jeden z mála, jak jsem aspoň zaregistroval. Co jste tak, jak si naznačil už před asi 2 rokama, že by mohlo být zle trošku v ekonomii, že si žijeme nad poměry, nebo tak v tom smyslu, kdybych to řekl zjednodušeně. A teď máme tu krizi. A já za to nemůžu. Já vím, že vy ne. Prosím vás, mohl byste to vysvětlit tak, aby tomu normální člověk rozuměl? Na to vám dám jednoduchý návod. Pokud tomu budu rozumět já, rozumí tomu každý. Z čeho to vlastně vzniklo? Jako ta finanční krize? Co to vlastně je? Nebo jako stručně vysvětlit, co to je? Spousta lidí říká, je ta krize, člověče, ale jaká nebo kde nebo proč, že padají banky, to jsme si jaksi všimli, ale jak to vznikne, že najednou ze dne na den řeknou, prosím vás, tak je krize, všechno je, nechci říct kde. Začalo to tím, že jsme měli 7 tučných let, jestli si pamatujete ten příběh ze starého zákona. Ano, to je starý zákon, ano, a pak přijde 7 hubených. Tak, doufám, tak to že, to nebudu, že to nebude 7. A jo, krát, že to bude kratší. Že to bude kratší, no a my jsme, že ten faraon si tenkrát stavil sípky a z těch 7 tučných let si šetřil na ty hubený, my jsme to prožrali úplně do poslední mrtě a nejen, že jsme to prožrali, ještě na podlaze se válí dlužní úpisy. No, ale rozumíte, ale že se ze dne na den najednou řekne, prosím vás, oni vlastně nejsou peníze, protože jsme si mysleli, že ty peníze, co jsou, nejsou. No, je to tak? Tak, jo? No. No, to bylo všechno virtuální peníze, to bylo vypumpované takovýma těma pilulkama, když nechcete bublat, tak si můžete narvat do sebe. Nebo se to dá liposukovat, nebo jak se to říká? No to je, když nezabere ten jejich ten, tak se to vezme pak. Se to odebere mechanicky. No tak my jsme prostě takhle trošku vybublali a přebublali. Celý ten zázrak 7 let byl založen na dluhu, že jsme se vlastně půjčovali z té budoucnosti. Ono to fungovalo jako takový to letadlo, co se tady hrávalo na začátku těch 90. let. A v tom letadle jsou ještě další letadla? No ono to funguje, takový ty pyramidový hry, ono to funguje, rok, jsou tam ty peníze furt přilejvaný a pak se najednou někdo zeptá, hele, co se tady vlastně děje, jakou to má cenu, všichni se ťuknou do čela. To byl ten britský sketch, kde on říká, zavinil to, ten, kdo se zeptal, jakou ten barák má hodnotu. Kdyby se někdo nezeptal, tak můžeme jet dál normálně. Lidi jsou blbí, když jsou moc chytrý. Radil jste prezidentovi Havlovi, radil jste panu ministrovi financí Sobotkovi, jste v ČSOB v bance, že jo? Čili vy jste na takových předních pozicích, tak od vás by mě zajímalo právě, co si myslíte o té budoucnosti a vám se o toho nechce, jak je vidět. A my jsme se většinou pletli teda předtím, mně se to povedlo. V těch prognózách. Ale jestli chcete, ale vy jste měl tu prognózu, já jsem měl tu pravdu, no. Která byla docela dobrá právě. Víte, mě to ale nečekal jsem, že to bude takhle hluboký. Ale povedlo se mi to. Já vím, ale jinak ty ostatní neřekli nic. Ty ostatní říkali, ty mluvili pravdu. Mělo by to růst 2-3%, možná 3,5%. A druhý říká, my jste se pletou, že to bude 3,5-4. Jo, vždycky o 0,5% se liší a tak dále. A pak to zachlo, hele, a akcie letěly. Já to opravdu můžu, a kdybych no to držel basu. Tak dejte si svoji takovou prognózu. Co myslíte, že se tak dá dělat, nebo že by se mělo odehrát v budoucnosti? No my jsme teď v tom nervu, že jo, v té Národní ekonomické radě vlády, tak tam se nervujeme. Zkrátky to je zvyk sovětský, to víte, jo. Ne, mně to přišlo ale vtipný, jo. Já vím, oni jsou všechny vtipný, ale pro něčeho politice vymysleli, jako. Pro nás, pro normální lidi takový, že nerv se usnesl, je divný, jako. A je to takový. Jsme Topolánku v nerv. No je to Rusko. Rusové milovali zkrátky, taky měli CCCPO a tyhle ty blbosti, ale tak dobře, co říká nerv teda? No my se právě zamýšlíme nad tím, jak si co dělat, zjišťujeme, že je to vážný. Je to vážný. Je to bylo první, bylo důležité přesvědčit vládu, že to jako je vážný. No tak to se vám povedlo? To se nám povedlo. No, tak takže teďkon z nejhoršího jsme venku. Teďkon nespíme, jenom my tu insomnii jsme přenesli i na druhé. Ano. Takže po těch volných večerech přemýšlíme. A teď oni se sešli v Davosu a řekli, že to je daleko horší, než si mysleli všichni. Já nevím, proč nám to všichni dělají. Proč všichni se usnášejí? To je totiž taky, když je všechno v pořádku, tak všichni jako se předhánějí v tím, čím víc v pořádku to bude. A je to taková kolektivní, jaksi. Taková soutěž, kdo předpoví ještě lepší, jak se budoucnost. Lepší. A pak, protože o tom se potom píše, jo. Když vy řeknete, že se bude růst 2-3%, tak to nikoho nezajímá, musíte říct 16. A mi řeknou pozor, Sedláček tvrdí 16. Jo, takže bacha na to, a pak se jako udělá seminář a řeknu, že jsem to teda myslel tak trošku, jako že spíš 14.
Ale nominálně 8. Nominálně 8, připustil byste 6 a tak, když bude zle 2. Tak, ale tak to máte ty předpovědi, počasí jsou podobný. Bude no, počasí je stejně jako... Zataženo, akorát... polooblačno až slunečno, někde bouřky, já vím, ale počasí neleze tolik do peněženky, tam to není takové. No ale zase ty počasí to mají na den dopředu, my to musíme třeba na rok dopředu. Nebo oni taky říkají na měsíc klidně, ale to se ale pak to zapomene. To hodně pleto. No to mám ve vychřici vlítne z hlavy tady předpovědi. Tak, tak. No ale čili... taková... Vy víte, po mně chcete tu předpověď. Ne, já nechci jako, co bude dělat stát, mě nezajímá, co stát a jaký má dluhy a takový. Mě zajímá, co ten normální člověk máte dělat. Co byste mu tak poradil? V podstatě, kdyby vám řekl poradně, tak mám nějaký úspory, nerad bych o ně přišel, ale na druhou stranu zas bych o ně nerad přišel taky, takže je někde nechám a tam o ně přijdu. Čili mám šetřit teď, nebo si mám naopak něco koupit ještě rychle, dokud na to mám. No, tak já si myslím, že trošku si zvyknout na to, že nebudeme růst tak, jak jsme rostli. Já jsem nijak nerostl. já jsem vyrostl v 18 od té doby. To posoudit, jak kdo roste. No, ne, ale vy myslíte jako ekonomicky? Jak ekonomicky vyrost, jako v HDP. Ale já doma HDP nejedu. Jako nikdo z nás nepřijde doma, neříká si, kam jsem si dal HDP. Na moji hlavu. No, ne, tady mám, hele, představ si, že mi dali zase míň. No, a nebo to, nebo teďko novej trend je, že vám řeknou, můžete to tady dělat dál, ale za půlku. No tak pak se musíte snížit spotřebu na půlku. Ježiš, díky, to mě nenapadlo. Teď už chápu, proč radíte teda. A jak jste to řekl bleskově? To musíte to rychle spočítat, vyderivovat, dát to do nějakého modelu. A je, tak čili, ta... když mám půlku, nesmím utratit víc už než nic půlku. Než půlku. Leda byste si půjčil. A nebo ještě můžete, ale to se teda nesmí taky říkat, že byste utratil méně než půlku. Jo, třeba to je Číňani ty utrácej bohodně méně, ty 43% svý mzdy uspořej, takže když oni mají dobrý den, tak si dají rejži z rejží. No. Když mají narozeniny, tak tam do toho dají nějakou masovou příchuť nebo vůni. A zbytek oni uspořej, když je ta naše civilizace, která jako neví co by, tak si kupuje takovýhle ty velký televize, no. Co umí jezdit nahoru a dolů, nebo si koupí druhý, třetí. Dobře, já příště vám dám měsku rejže místo toho. A furt se zadlužujeme, takže to je takový paradox, že ta spotřeba se kolá jako drobná. Já chci ukázat, jak skáče tady paní Šárka Kašpárková, ne, nemůžu to ukázat na rejži, že jo? Můžete. No, ale ne, takže zase některé věci jsou potřeba. No, ale oni ušetřejí teda 43% z toho, no, co jako vydělají. Z toho, co oni skoro nevydělají, tak ušetřejí. To my vyděláme třeba 100x víc a stejně nám to není dost. Což a vám taky mluvíte za sebe teďko? Nebo no jasně, jo? Tak kážu sám sobě. Jo. No, ale no dobře, zase ono se to bralo, takže to je ta společnost, jak se vyvíjí, tak máme čím dál tím víc různých hraček, zábav, lepší auta, lepší televize. No takže právě zábavní průmysl si myslím, že se mu bude dařit dobře. Takže ve vašem případě bych vám dal takový věštectví, že to nebude špatný. Zábavní průmysl, proč je? Protože v krizi se lidi chtějí rozptýlit, jako myslíte? No, to je jako s alkoholem. Prostě.